Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude Minecraft. Konečně zase po delší době, který ještě nikdy vlastně nemám na mém kanále. No takže si počkejte, toto je taky začátek, já se připojím do hry. Budeme hrát Survivors Games a Hide and Seek, takže zatím čau. Takže jsem tu, už až tady vás jsem zapomněl na kamaráda, to je Loki. Bude se dneska natáčet. No a my se zrovna na to vrhneme, takže co dneska máme? Co tu mám? Takže Arenu 3, pojď, Arena 3, já se sem dostanu. Já ne, jo, jsem tam, dobré. Super, duper. No to jako... Takže musíme nabít 8. Jo, už to začne za 50 sekund. Tak já to střihnu, no a za chvilku se uvidíme, až to začne. Takže jsme tu zpátky, jsme tu zpátky, jo, už natáčím. Tak, teďka já jsem knihovna, jak vidíte, je to vpravo dole. Jo, dobře to říkám. A rychle kam se schovám, já jsem úplně, ne, secret. Nevím kam se mám schovat vůbec. Teďka už se zrodil. Ajaj. Rychle. Pro ty, kteří neví, o co jde, tak já jsem vlastně ta knihovna, někde se musím schovat na nějaký blok. No a ten s tím mečem, jak tam byl před chvilkou, tak on mě nesmí vlastně najít. Jak mě najde, tak mě může zabít. No a já jsem teďka tady schovaný. Jo, je mrtvý! Tak jo. Takže jmenuje se Loki, jo, takže Loki umřel. Takže teďka je to mezi náma dvouma. Knihovna. A nevím, kde jsem. Hej, vy jste dobří sikři. Vám to jde? Tam jde vlastně vidět teďka jeho nick a meč. Jo? Jako, podle mě to všichni znáte, jako. Ale jenom tak, pro ty, kteří to neznají. Já tě vidím, Loki, čau! Čau, Loki. No tak už ne. Proč jsi šel do druhého patra? Ne? Aha, tak jo, teďka tě vidím. Jo, Loki, čau. Nazdar, nechoď do toho druhého patra. Staň dole, nechoď tam. Doufám, že natáčím teda, jako já teďka se ho používám poprvé, tak doufám, že teda natáčím. Jestli ne, tak mi praští. Toto by mělo být tak půl hodinky díl. Ojoj. Aha, nevěděl vůbec nevěděl. Super. Loki, nechoď tam. Ne, to je Pomi. 456. Ne, nechoď tam. To bylo kus. Trošku se bude sekat, ale natáčím. Mám to samozřejmě na menší obrázek. Na velký bych to asi neutáhl. No jo, já vím, ale jako já to mám jenom na tom, já to mám málem nastavené. A jedu na nějakých plus minus 50 fps. Taká knihovna úplně pode mnou, tyjo, kdyby, jo, dobrá, na... Tyjo. To je úplně jakási Benji, tedy úplně dobře dostal. To bych chtěl luk, bych jich tam jednou tak pinknul. Jo, a když tak příští hra by byla Bull Battle, zase s nějakým jinčím, pokud by, nebo možná i s Lokim, kdyby chtěl, kdyby ho to bavilo. No další jako díl bych mohl se mnou natáčet zase. Ajaj, Loki je tu, ahoj Lokinku, no jo, čau Lokinku. To je vlastně ten druhý. Jak ťuka do té zdí, tam vůbec nejsem. Ne, dělaj zle. Tak, ty božo, tolik lidí. Odešel, o mnoho lepší to tak, taky pocit, normálně se bál. Tak, napíšem, že já. Ale tolik lidí.
3 lidi natáčí, nebo 2 spíš, a jeden směl. Jestli vidíte, kolik mám FPS, tak to se vám omlouvám, ale já jako tam to na tom se to nějak nedá nastavit, to tam prostě je tak udělané a v nastavení to tam není. Ahoj, ahoj, ahoj. Yes. Jsem tu zpátky, už mě zabili, bohužel, takže jo, ahoj, já jsem se nenatočil to. No, protože mamka mi co si pomeštěla, takže fakt se vám za to omlouvám. No a teďka hledáme, kdo je. Takže jdem se podívat někde. Zabil jsem už i Lokiho. Tak jsem nějak se pohnul. Mě zajímá, kde jsou. Loki? No. Dobrá, jsem myslel, že to došel. Ne, teďka ho dělám. Tak nic. Kdybyste chtěli někdo si se mnou zahrát, tak normálně napište do komentářů a můžeme natočit spolu. Napište Skype a zahrajeme se spolu něco. A natočíme. Tak. Starý někdo snad. Vůbec si nevšímejte chatu, jo. Já ho do příště vypnu. Dneska určitě dáme ještě tady s Lokim ještě jednu hru. Kož, máme čas. 10 minut už natáčíme. Wow. Tak, hledáme. Promiňte, že jsem tak seká. Ale nemám dobrý procesor. Budu si kupovat nový procesor, takže až se ho koupím, tak čekejte, že budu o mnoho lepší video. Koupit procesor a potom ještě si chci koupit grafickou kartu. Kamarád si chtěl koupit grafickou kartu za 10 000. No a jak on říkal bracha jeho, říkal, že až počká do Vánoc, že vydají novou kartu, která bude stát 12 000 a tam ty, kterou chce, tak bude stát 8. Tak vždycky jako nejlepší je to po Vánocích si to koupit. Já budu třeba kupovat až po Vánocích, budu kupovat ten procesor, protože to je všechno vyprodej. A všude je to skoro, jak dá se říct, za hubičku, jak se říká. Takže nějaký lepší procesor a to a grafiku si koupím tak do 3000. Samozřejmě nechci nějakou jako honík to že jsem si musel koupit i tu desku. Hej, jak to, že nehraješ Loki? Podpoř. Protože teďka něco dělám. Aha. Mě to nebaví, tady není světlo. Kde jste, kulíšci? Já vás naklepu. Já vás naklepu jak řízky. Pojďte sem. Já vás naklepu. To se mi nezdá. A takhle. Nic. To je zvláštní. Ale už vím, kam půjdu. Příští hru. Tady půjdu. Mama. Ne. Tak jsme prohráli. Takže to. No a dáme zase nějakou další mapu. To jakou? Jsi tu? Jo. Pojď na dvojku. To asi nebudu ani stříhat teďka. Já teďka něco mám. Jsi tu nebo nejsi? Dělej, pojď sem. Jdu, nemůžu. No tak neznu. Tak asi Loki s náma nehraje teďka toto hru. Startujem, aha, tak. Houku to začíná, nemusím ani dávat střih. Když tak to střihnu potom v Camtasce, až to budu dělat video, takže. Dvanáct, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
No a začínáme, takže počkejte, načte si mapa, jo, tak mám dobrou schov. Jdeme. Čekáme 5000. Baba. Pojď. Tak, tady, hezky půjdu. Ne, to není ono. Tak ne, to nechci. To je? Ne, to umřu. Ne, umřu. Umřu. Ne, neumřu. Tak je moje městečko vyvolených. Dobře, tak děj, uděj se bok. Tak to bylo ofos teďka. Tak, super. No a teďka čekáme. Já to vypostříhám, když tam nebude něco, nebo to možná zrychlím čas. Na to bude nudné. Takže uvidíme, co jak bude. Jo, když tak, kdybyste někdo chtěli, tak můžete si od nás koupit zákresel králíka. Jsou teprve malý, samozřejmě až tak za 14 dní, nebo za týden, je budeme mít na prodej. Že kdyby někdo chtěl, tak si k němu může koupit. Taká menší vsuvka. Tak, konec. Racing. Co hraješ na tableti? Nějaký dirt, to je podobný k dirt. Hele, tady je lampa a melon. Je, že tam prostě závodíš a máš... Zap ho, yes. On ho nevidí. A musím to mít co nejrychlejší čas, víš? Jo, slyším závod. Víte co? To je taká nudné, tak pojďme. Ne, sakra. Tak byla o 180 stupňů zatáčka, že? A tu je nejlepší používat ruční páku. Jo. To umřu. Pojď. Oj, dobré. 180, teda na to. Ne, co je? Jak jsi tak rychle doběh? Ne, stačí jedna pecka sundat. Bez ruční brzdy. To nedal! Ne, já umřu. Ne, nechci umřít. Nechci umřít. Ne, proč já vybíhal? Ne! Skruci. Pojď. Uteč. Nech mě, sikře. Koupíš si na Vánoce z Pinterest? Čekaj, 5 sekund. 4, 3. Můžeme. Ne. Yes. Udělej. Haló? Co je? Koupíš si na Vánoce z Pinterest? Nevím, co to je, takže asi Hej, to je taková ta terénní auta, hej. Jo, asi ne. Hej, a dobře, já jsem to dal. Já jsem to teďka dal taky. Ale prostě, on přesně viděl, že to a on mě úplně naháněl a on potom to zdal, nebo já nevím, prostě on mě nechytil. Jsem zase schoval, tyjo. Já teďka tu mám 4. kolo ze 30 kol. Pane bože, to je nejtěžší dělat. To je furt to sama trať, že? No nic, já si musím udělat nějakou klávesnicovou zkrátku na to zapínání toho programku na natáčení. Počkám si chvilku.
Ale těším se, až si koupím nový procesor. Potom to bylo videa jedna báse, už bez seku. No a když tak, kdyby jako někdo dával pod toto koment, pod ty videa, tak když tak mi napište, co byste chtěli zahrát v příští hru. A když tak mi pošlete odkaz. Když tak můžeme zahrát i Agara. Já vám třeba napíšu na Facebook. Agario, jo? Agar.io. Jo, to znám. To mám na tabletě a jenom počítačí. No takže kdybyste chtěli, tak normálně vám řeknu třeba v nějakém dílu, že ten den a ten a můžete si se mnou zahrát. Možná někdy uděláme i stream. Jo, až to budou mě tak jo. A ještě se tak, že mi nechat, jo. Nemusím udělat 2 kolečka, hej. To je hardcore. Takže tak. Jo, ještě jedna změna, chci si teďka koupit mikrofon a normální. A místo vlastně sluchátek s mikrofonem, protože to je pro mě pohodlnější, než to vlastně dělat tak, jak to dělám teď. Už se pomalu běžíme k 20 minutám. No 20 minut teďka, to už má toto video, možná, že ještě bude kratší po zestříhání. Ještě plus nějaké minuty, co jsme hráli ze začátku, co jsem nenatočil. Jo, vyhrál jsem. Super. Takže... Dobrý. No a to bude asi už pro dnešní video všechno. Možná, že dáme ještě jednu hru, pokud budete chtít pán Loki. No, jenom to dojedu. Jo. Takže asi zatím... Hoj.